Všechny vás srdečně zdravím. Máme středu, jsme právě uprostřed velikonočního týdne. A během celého týdne se snažíme zrekapitulovat, co je napsáno v evangelích u Matouše, Marka, Lukáše o tom posledním týdnu, kdy Ježíš vstoupil na velikonoční svátky a co se každý den odehrávalo. A současně pokaždé z nějakého příběhu z toho dne vytáhnout nějakou pravdu pro náš život. A dneska bychom se podívali na dva momenty. Na dva momenty, kde je zaznamenáno, že to, co se stalo, Ježíš nesmírně ocenil. A já jsem to dnešní téma nazval Ať naše skutky mají poselství. Chci mluvit o tom, aby naše skutky, to, co děláme vůči Bohu, ale popravdě řečeno bude to vztáhnout i vůči lidem, aby to mělo přidanou hodnotu, aby to mělo poselství, které vypovídá něco o našem srdci, o našem motivu, proč tuto věc jsme udělali, tak, jak jsme ji udělali. Protože je známé pořekadlo, že když dva dělají totéž, tak to nikdy není totéž. A samozřejmě platí to z důvodu toho, že jsme rozdílní, ale mnohdy to platí i z toho důvodu, že můžeme dělat tu stejnou věc, dokonce jeden člověk s naprosto jiným přístupem. A potom to má úplně jinou kvalitu, má to jiný náboj, má to jiné poselství. A právě o takovém poselství v našich skutcích si chci dneska mluvit a zaměřit na to pozornost. Jak jsem říkal, dneska je středa a pokud bychom se podívali na ty události, které se staly ve středu za doby Ježíše, tak zjistíme, že ten záznam tam není příliš velký. První, druhý den, neděle a pondělí, toho bylo tak nějakých vždycky pár veršů, jeden, dva příběhy. Úterý bylo úplně rozsáhlé několik kapitol, ale ohledně středy se bibličtí badatelé dokonce dohadují, jestli vůbec ze středy něco je v Biblii zaznamenáno. To znamená, zdá se, že jeden příběh tam je zaznamenán, který si přečteme, bude to pomazání Ježíši v Betanii, ale mimo to je tam rovněž zaznamenáno, velice stručně, a to, že Jidáš kontaktoval velekněží. Protože víte, že v těch předchozích dnech z toho, jak Ježíš přijel do Jeruzaléma, jak tam dělal pořádky v chrámu, pak se s ním snažili dohadovat a moc neobstáli, protože měli i velký strach ze zástupu, které byly kolem Ježíše. Tak oni se nakonec uradili, že se pokusí najít způsob, jak se Ježíše zbavit. A zdá se, že právě na tohle Jidáš zareagoval a zřejmě právě v tento den ve středu se s velekněžími nějakým způsobem kontaktoval, nabídl jim, že vyhlédne čas, kde Ježíš bude mimo zástup a zradí jim ho za nějaké peníze. A ten příběh, který se zřejmě stal ve středu, tak můžeme najít v Matouši ve 26. kapitole. Odehrává se to v Betanii, kde Ježíš vlastně přespával a přes den chodíval do Jeruzaléma. Betanie jinak byla velice blízko od Jeruzaléma a mnoho z těch poutníků právě po celém okolí byla ubytována. A v té pasáži, kterou budu číst, je zaznamenáno, že Ježíš byl hostem u Šimona Malomocného a byl tam u něho na jídlo. Matouš 26. kapitola od 6. verše. Když byl Ježíš v Betanii v domě Šimona Malomocného, přišla za ním žena, která měla alabastrovou nádobku drahocenného oleje a vylila ji na jeho hlavu, jak seděl u stolu. Když to viděli učedníci, hněvali se. Nač taková ztráta? Mohlo se to prodat za mnoho peněz a ty dát chudým. Ježíš to spozoroval a řekl jim, proč trápíte tu ženu? Vykonala na mě dobrý skutek. Vždyť chudé máte stále kolem sebe, nevšak nemáte stále. Když vylila ten olej na mé tělo, učinila to k mému pohřbu. Amen, pravím vám, všude po celém světě, kde bude kázáno toto evangelium, bude se mluvit na její památku o tom, co ona učinila. Tohle je místo, kdy se učedníci nad tím, co ta žena udělala, se velice pohoršili.
hněvali se. Dokonce, když to čteme pořádně, tak je vidět, že to nebyla jenom záležitost jednoho učedníka, dvou učedníků. Ale nakonec se hněvali všichni. Možná, že u některého to začalo, ale všichni byli na to naštvaní. Proč tohle to udělala? Mnohokrát, když čteme toto místo, tak já sám jsem si mnohdy říkal, najednou učedníci se probrali a najednou kladou důraz na to, že se mají dávat dary chudým. Ale zdá se, že v té době to bylo velice běžné během svátku. Zdá se, že Velikonoce, kdy celý Izrael a všichni Židé se sjížděli do Jeruzaléma na tento největší svátek, tak hodně přemýšleli o štědrosti, hodně přemýšleli o skutcích vůči Bohu, možná podobné, jako jsou u nás Vánoce. Víte, že když jsou Vánoce, tak celá společnost je mnohem více otevřená na nějakou charitativní činnost, na podpořit lidi a tak dále. A to znamená, když oni se takhle nad tím pohoršili, tak ve skutečnosti v těch dnech oni i všichni ostatní mnohem více přemýšleli nad nějakou štědrostí. To, co navíc platí, je, že tak, jak je napsáno, že ten olej byl drahocenný. A on měl skutečně velikou hodnotu. Historické komentáře říkají, že takový olej, pravý olej z nardu, tak takový olej mýval hodnotu zhruba roční mzdy dělníka. Takže když si to přepočteme do dnešní doby, tak vezměme třeba minimální mzdu. Po všech odečtech, ať to zakrouhlíme, můžeme být na nějakých 10 000 měsíčně. Když to vynásobíme 12x, aby z toho byl roční příjem, tak jsme někde na 120 000 korunách. A myslím si, že kdyby se to stalo v dnešní době a ta žena by použila olej, který by měl v dnešní době hodnotu, dejme tomu, 100-120 000, a my sami bychom přemýšleli, jakým způsobem je možné různé chudé podpořit a různé projekty podpořit. Myslím si, že my sami bychom si řekli, opravdu to musela udělat. Ale Ježíš i přesto to ocenil. On se té ženy zastal. Řekl jim, nechte ji. Já bych chtěl položit otázku, co ji k tomu vlastně vedlo. Protože ať už byla z jakékoliv společenské vrstvy, zřejmě nebyla asi úplně chudá a dost možná, že ten olej bylo nějaké rodinné dědictví, který určitě takový rodinný poklad, který měli v té rodině, a přesto ona ho použila. Říká se, že když se ta alabastrová nádobka už otevřela, tak pak už ten olej se musel už rychle použít, jinak by se zkazil. To znamená opravdu, ona využila nejenom nějakou část, ale vlastně v tu chvíli, když pomazala Ježíše, znehodnotila celou tu hodnotu, kterou ten olej měl. Nemohla si nic nechat, aby to vydrželo dále. A co ji teda k tomu vedlo? Ať už byla z jakékoliv společenské vrstvy, i kdyby byla možná z bohatší, tak mělo to obrovskou, skutečně obrovskou hodnotu. A ať nad tím přemýšlím jakýmkoliv způsobem, zdá se mi, že ten hlavní motiv, ten hlavní důvod, proč ona to udělala, bylo, že chtěla poctit Ježíše. Že ve skutečnosti, když přicházeli nějací vzácní hosté do tehdejší židovské domácnosti, tak bylo údajně obvyklé, že ji pomazali olejem. Samozřejmě olivovým, nějakým běžným, ale byl to projev jakési pocty vzácných hostů. Ale tato žena Ježíše poctila úplně extrémně, opravdu extrémně. A to, jakým způsobem to udělala, něco, co bylo v té době obvyklé, ale použila olej, který měl obrovskou hodnotu, je vidět, aspoň takhle tomu rozumím, že ta žena opravdu chtěla něco vyjádřit. Ona ho chtěla opravdu poctit. Chtěla opravdu vyjádřit, jak si ho velice váží. Jak ho miluje, jak je pro ní cenný. Možná, že byla z té rodiny toho Šimona. Četli jsme, že to byl Šimon malomocný. To znamená, je dost možné, že tento muž dříve trpěl malomocenstvím a je dost možné, že právě Ježíš ho uzdravil. Právě proto možná byl v jeho domácnosti a možná ta žena byla právě z té rodiny a cítila obrovskou vděčnost. A Ježíš to ocenil. To, co ona udělala,
mělo poselství. Mělo jasné poselství. A to je to, o čem mluvím. Aby naše skutky měly poselství. Když bych četl pouze tento příběh, tak by se mohlo zdát, že aby naše skutky měly poselství, tak to musí být opravdu o nějaké obrovské hodnotě. A z toho důvodu já bych rád přečetl ještě druhý příběh, a tentokrát o chudé vdově. Mnozí tento příběh znáte a já ho budu číst z Lukáše z 21. kapitoly a budu číst od prvního verše. A je to příběh, který se stal zřejmě v to velikonoční úterý, to znamená den předtím. To znamená taky vlastně je tam rozestup zhruba jednoho dne. A je tam napsáno. Ježíš pozoroval, jak bohatí vhazují své dary do chrámové pokladnice. Uviděl jednu nuznou vdovu, jak tam hodila dvě drobné mince a řekl. Vpravdě vám pravím, že tato chudá vdova dala víc než všichni ostatní. Neboť ti všichni dali dary ze svého nadbytku, ona však ze svého nedostatku. Dala všechno, z čeho měla být živa. Tohle je úplně druhý extrém. Ježíš to oceňuje obdobným způsobem. Nicméně ta hodnota, kterou ona dala do té chrámové pokladnice, byla naprosto minimální. Znovu, historické komentáře říkají, že ty dvě drobné mince byly údajně, tak jak je to v originále popsáno, byly to dvě nejdrobnější mince, které se v té době používaly. Takže když to převedeme do dnešní doby, dnešní nejmenší mince je koruna. Takže dejme tomu, že tam hodila dvě koruny. Nicméně byla chudá a bylo to něco pro ní, co bylo pro ní obrovskou obětí a v podstatě v tu chvíli dala všechno, z čeho měla být živa. A i když tohle mělo lidsky úplně extrémně zase tu druhou, úplně minimální hodnotu, i tento skutek měl jasné poselství. Co měly oba dva ty skutky společné? Společně měly to, že ať už pro tu ženu, ať už pro tu vdovu, to, co udělali, byla oběť. Byla to významná oběť. Byť ta hodnota byla úplně naprosto rozdílná. A obě dvě měly nějaký důvod, proč to udělali. Jedna chtěla poctit Ježíše, ta druhá v chrámu, ta vdova, chtěla uctít Boha v tom chrámu. Jinými slovy, obě dvě měly stejný motiv. Chtěli poctít Boha, chtěli poctít Ježíše. A dovolím si tvrdit, a tam vlastně směřuji tímto zamyšlením, že když chceme poctít Ježíše, když chceme poctít Boha, tak když přinášíme oběť a děláme to opravdu s tím záměrem, chceme tě poctit, tak to má pro něj veliké jasné poselství, které Bůh oceňuje. V případě té první ženy Ježíš tam řekl, že kdekoliv bude hlásáno toto evangelium, budou lidé vědět o tom, co ona udělala. U té vdovy to není přímo takhle napsáno, ale přesto víme o tom, co ona udělala. Ježíš si to nesmírně cení. Pán Bůh si to nesmírně cení, když přinášíme oběť a děláme to s postojem chci tě poctit, chci tě uctít. A tady směřuji k tomu našemu dnešnímu zamyšlení. Otázka zní, jak moje skutky vůči Bohu, jaké oni mají poselství, respektive mají poselství, mají tu přidanou hodnotu, že Bůh řekne, já vidím, že to, co děláš, tě něco stojí. Já vidím, že to, co děláš, že mě tím chceš poctit, že mi chceš dát to nejlepší. A já bych rád, abychom se dneska právě nad tím mohli zamyslet, jak to vypadá s našimi skutky vůči Bohu. A samozřejmě dá se to vztáhnout i vůči lidem. Můžeme si jenom i připomenout, jak pro nás samotné lidi, jak to pociťujeme, když dejme tomu, přijdeme do obchodu a dostaneme nějakou službu nebo koupíme něco, nicméně ten obchodník, prodavač, prodavačka se tváří tak, že prostě ho naprosto obtěžujeme. Jak my sami to cítíme? Mnohdy řekneme, dostal jsem sice to, co jsem chtěl, ale to, co k tomu ten člověk přidal, mě natolik znechutilo,
že už tam příště nepůjdu. Nemělo to pro mě, bylo to pro mě velice jasné poselství, že jsem ho obtěžoval. A o co víc pro našeho pána, pro Ježíše, o co víc on ocení, když vidí, jaké poselství je v našem jednání. Zvláště v tom, když v tom poselství je, já tě chci poctit, já tě chci vyvýšit, já tě chci uctít. Vidíte, že ono to souvisí s těmi předchozími dny, když se mluvilo o uctívání, když ho chceme uctít nejenom svými slovy, ale i svým životem, jak se mluvil ten předchozí den. Když to, co děláme, chci nás vyzvat, abychom přemýšleli nad tím, zdali ty věci děláme proto, abychom je udělali, anebo ho skutečně chceme poctit a chceme mu dát to nejlepší. Protože když přineseme tuto oběť a usilujeme o to, aby naše skutky měly tu přidanou hodnotu, měly to poselství, pak to má obrovskou hodnotu. A já bych chtěl, abychom právě v dnešní večer se mohli zamyslet nad tím, jak a zastavit, jak je to s našimi skutky vůči Bohu, ale i vůči lidem. Zdali skutečně mají i tu přidanou hodnotu, zdali mají tu jinou kvalitu, to jiné poselství, které vypovídá něco o našem motivu, které vypovídá o naší lásce, o naší vděčnosti. A já bych byl rád, kdyby teď každý z nás jsme mohli nad tím přemýšlet, teď po skončení toho videa. A mohli jsme s Bohem mluvit. A kéž můžeme strávit dobrý čas nad tím přemýšlením, zvažováním a kéž sám Pán Bůh tak otevírá naše oči tam, kde potřebujeme otevřít. Takže přeji vám příjemný večer, rozjímání nad tímto slovem a kéž to, nad čím se teď zamýšlíme, kéž z toho vzejde užitek ke slávě našeho Pána. Přeji vám pěkný večer a velice příjemné rozjímání před naším Pánem. Mějte se.